Pět věcí je technika, kterou jsem přebrala z programu Mindfulness. Jestli vás nějakým způsobem práce se stresem zajímá, tak vůbec jako Mindfulness programy vřele doporučuju. Je to kombinace našeho nějakého západního pohledu na svět, zároveň často přijímá něco z nějakého zen buddhismu, ale není v tom jako příliš ezo věcí. Je to opravdu spíš jenom o vlastně zpřítomňování, je to o tom, abychom neměli rozházené myšlenky rozvítané, ale abychom jako chvilku dokázali sedět tady a teď. Tak, pět věcí je velmi jednoduchá technika, která funguje velmi podobně jako ten dech před chvilkou. A já vás poprosím, pokud k tomu ještě máte prostor, je možné, že ty 2 minuty byly maximum, které jste mohli věnovat tady těm cvičením, v tom případě klidně pokračujte ve své činnosti. Tady budeme mít opět chviličku zavřené oči, upozorňuji na to dopředu. A pokud je to pro vás v pořádku, tak si ty oči klidně zavřete už teď hned a já vám během toho řeknu zadání a pak bude vlastně nějakým způsobem jako pro vás jednodušší to zadání splnit. Tak. Pokud máte zavřené oči, tak je zatím neotvírejte. Ale až vás k tomu vyzvu, tak vaším úkolem bude pojmenovat 5 věcí, které uvidíte. Nic jiného. Během toho, co budete mít zavřené oči a pak je otevřete a budete těch 5 věcí pojmenovávat, zkuste nemyslet na nic jiného. Jak by to vypadalo v mém případě? Já kdybych otevřela oči, tak tady pojmenuju černé hodiny, bílé dveře, klíče se žlutým přívěskem, béžový svetr, černošedá sedačka. Jo? Nic jiného není v tu chvíli potřeba, není v tom žádný trik. Tak. Takže já vás jenom vyzvu k tomu, pokud stále máte zavřené oči, abyste udělali nádech a výdech podle svého tempa a pak ty oči otevřeli a ve svém tempu, klidně v duchu, pojmenovali 5 věcí, které jako první kolem sebe uvidíte. Tak. Tohle jednoduché cvičení má přispět vlastně k tomu podobnému, co ten dech, který jsme zkoušeli před chvilkou. To znamená, jde o nějaké zpřítomnění. Jde o to, že ze všech našich roztěkaných myšlenek, které máme a nežijeme úplně ve svým přítomným okamžiku, se máme být schopni trošku jako zasoustředit a zjistit, že teď sedím v téhle místnosti, mám před sebou tyhle věci a teď se začnu soustředit na konkrétní úkol. Znovu vás můžu jako vyzvat k tomu dělat tohle s žáky ve chvíli, kdy potřebujete, aby se začali na něco soustředit. Ať už to bude písemka, ať už to bude zadání nějakého samostatného úkolu, ale aby zkrátka z toho vnějšího světa, například z toho, že poslouchají nějaký výklad, se zasoustředili na to, že sedí teď tady tomhle přítomném okamžiku a mají něco konkrétního dělat. Když opět je to jenom nabídka z mojí strany,